Dobrý den, dámy a pánové, já vás vítám u dalšího Apple Tipu. Takovéto typy natáčím jednou týdně a dělám je speciálně pro členy mého YouTube klubu jako odměnu za to, že mě podporují. A tentokrát tady mám téma, které si myslím, že je tak zásadní, že bych chtěl, aby tenhle typ viděli opravdu všichni. A proto jsem se rozhodl tohle video udělat veřejně, úplně pro všechny, protože se budeme bavit o zdravotním ID, což je věc, která vám bez přehánění může zachránit život. Tohle video nevzniklo úplně náhodou. Měl jsem tady minulý týden na školení hasiče a ukázalo se, že ne úplně všichni znají zdravotní ID a já si myslím, že osvěta v téhle oblasti je strašně důležitá. O co jde? Většina z nás sebou nosí mobilní telefon. To je v dnešní době poměrně logické. A pokud máte iPhone, tak vám Apple umožňuje v aplikaci Zdraví si vytvořit takovou svoji zdravotní kartu, zdravotní ID, do které vypíšete všechny důležité údaje o sobě, které mohou záchranářům, kteří se o vás budou starat v situaci, kdy vy můžete být například v bezvědomí, poskytnout základní informace o vašem zdravotním stavu, o případných alergích, případně nějakých dalších zdravotních obtížích, o kterých by měli vědět. A tyhle ty informace jsou absolutně neocenitelné v okamžiku, kdy jde o záchranu života, Protože to je situace, kdy ty záchranáři nemají šanci kontaktovat nějakého vašeho osobního lékaře a zjišťovat nějaké informace z karty. To je prostě v téhle situaci úplně nereálné. Ale pokud znají zdravotní ID a pokud vy ho sdílíte a máte ho vyplněného, tak vám to může reálně zachránit život. Takže pojďme se na to podívat, jak se to dělá. Spustíme aplikaci Zdraví kde jsou soustředěné všechny informace o vašem zdravotním stavu, podle toho, jaké používáte příslušenství, co měříte a tak dále. A když si vpravo nahoře kliknete na svůj profil, tak tady máte jednotlivé položky, které můžete vyplňovat a je tady zdravotní ID. Já dám upravit a vidíte, že tady můžete vyplnit svoje jméno a datum. Zdravotní problémy, kterými dlouhodobě chronicky trpíte. A můžete tady mít zdravotní záznamy, můžete tady mít alergické reakce, což znamená, pokud znáte nějaké svoje alergie, tak je tam vyplníte, zejména lékové a podobně. Můžete vyplnit základní informace o svojí výšce, váze, o tom, jestli jste ochotni darovat orgány a tak dále. A můžete vyplnit nouzový kontakt. To znamená osobu, která má být kontaktována záchranáři v okamžiku, kdy vy se dostanete do nějaké krizové situace. A tyhle informace vyplníte, a co je strašně důležité, musíte dole zaškrtnout, že souhlasíte s tím, aby byly přístupné z uzamčené obrazovky telefonu, což znamená, aby se k ním záchranář uměl dostat, a zároveň případně, že chcete, aby byly sdíleny v případě tísňového volání. To je taková ta situace, kdy třeba iPhone detekuje váš pád nebo autonehodu nebo případně Apple Watch detekují něco podobného, tak zase tyhle ty informace mohou být předány tísňové lince v situaci, kdy vy můžete být například v bezvědomí. A když tohle to vyplníte a uložíte, tak ta zdravotní karta se jednak připojí k vašemu kontaktu, který máte v kontaktech ale hlavně je dostupná ze zamčené obrazovky. Což znamená, když přijde zdravotník, já to tady teď nasimuluju, pokusí se odemknout váš telefon, což se mu nepodaří, že nevá váš kód, tak dole vidíte tlačítko krizová situace, on na něj klikne a jednak tady může proběhnout tísňové volání a zároveň se tady dá zobrazit to zdravotní ID, kterém jsou všechny ty informace, které jste vyplnili. Což znamená ten zdravotník nebo ten záchranář nebo někdo, kdo vám poskytuje první pomoc, je schopen se v případě zamčeného telefonu dostat k těmto informacím a využít je k tomu, aby vám co nejlépe v té krizové situaci pomohl. A může to znít jako drobnost, ale existuje celá řada situací, kde tahle ta věc reálně zachránila život. A byť všichni tak nějak jako očekáváme nebo doufáme, že nás tohle to nepotká, tak tohle jsou přesně situace, na které je dobré být připraveni. Protože ta příprava vás stojí pár desítek sekund života a život vám může zachránit. Když tohle to podceníte, tak ti záchranáři nebo ten, kdo vám poskytuje pomoc, musí pracovat na slepo a to je vždycky komplikovanější a je tam riziko různých komplikací. Takže přátelé, tohle je jedna z mnoha drobností, kterými Apple nám pomáhá v krizových situacích a myslím si, že stojí za to si svoje zdravotní ID vyplnit. A je dobré vědět, jak se k takovému zdravotnímu ID dostat, ať už jste záchranáři nebo ne. Protože se kdykoliv můžete dostat k situaci, kdy někdo potřebuje pomoc a vy třeba kontaktujete záchranáře a můžete z toho telefonu toho postiženého člověka nějakým způsobem předat tu informaci záchranářům a oni mohou adekvátně reagovat. Přátelé, tohle je jeden z mnoha drobných typů, které jsem u sebe na kanálu připravil, a další samozřejmě budu připravovat. Takže pokud vám dává smysl to, co dělám, pokud chcete mít každý týden přístup k podobnému Apple typu, tak se staňte členy mého YouTube klubu. V popisce videa najdete odkaz, vyberete si členství a budou na vás čekat nejen takovéto typy, ale i různé triky, malé návody, fotografie na pozadí, slevy, bonusy a spousta dalších výhod. A mimochodem, podpoříte svého oblíbeného youtubera. Mějte se krásně a za týden zase nashledanou. Ahoj!